sám. A kam pojedeme? Pojedeme tam, takže musím čekat, on totiž bude mít červenou, zelenou, takže on se pak přejde a já pak teprve můžu jet. No i bude chvilku trvat. No už je zelená, já mám zelenou. Ty taky. Tak ti nechám přejít a tady si odbočím. Sakra, to má červenou. Já mám na zelenou. Yeah, no, no.